Tak, po tom krásném zážitku a silným zážitku opravdu, kdy jsme se přemístili do Ameriky na západ, tak se sborem se podíváme zase do Afriky, a to hned dvakrát. No a pak také do lázní. Jestli někdo budete spatřovat v té písni něco jiného, tak se nechte mýlit, zkrátka zazní živá lázeňství. Tak, zbor. A já samozřejmě využiju taky toho místa teďka tady, protože nikdy nemám šanci vám všem poděkovat zpěvákům, že jste chodili pilně, cvičili pilně, zkoušeli, zpívali. Takže tímto takhle opravdu moc děkuju. A musím říct, že i když oproti velkému zvuku orchestru teďka budeme hodně komorní, tak přesto dirigovat a zpívat, zkrátka pracovat s takhle komorním sborem je radost. Tak vám děkuji.